Já tenhle ten program vnímám jako nesmírně důležitý a nesmírně hluboký. Už jenom to, jak se nad ním podílíme, setkáváme, jak dáváme dohromady ty jednotlivé nitky, tak mě to zcela dojímá a vnímám, jak, jak krásný, jak, krásný, sdílení to bude a jak hluboký a autentický sdílení vás čeká v tématu materství, který, který mnoho z nás považujeme za běžnou součást. Je to přece něco samozřejmé, hno, tak se žena, tak se přece maminka, jako teď co s tím tak naděláme. Ale to není pravda, to je tak velká škola pro každou ženu, a vnímám to i tak, že je důležité vlastně i těma jednotlivýma fázema toho programu skutečně projít poctivě, protože hojí ty jednotlivé období našeho života. A to, co se mně nesmírně líbí, je, že je to vlastně program, který, který oslovuje širokou škálu žen, Ženy, které touží být těhotné, ženy, které jsou těhotné, ženy, které se připravují na porod, ženy, které prošly porodem, ale potřebují ještě něco si zpracovat. A já vnímám a vlastně i vnímám velký jako dopad i pro pak ty jako dospělé ženy maminky, kdy nám vlastně může dojít, proč to tenkrát třeba nešlo jinak. Uh, proč to tenkrát ty naše maminky dělali tak, jak to dělali. A společně i díky tomuhle programu odpustit sami sobě, odpustit jim a uh, konečně tak nějak jako přestříhnout tu, i tu pupeční šňůru, která ne vždycky je zdravá a vlastně žít to ženství a žít to mateřství jinak a nově a tak, jak si přejeme my. A uh, já vnímám, že ten program je nejenom pro nás ženy, ale taky pro naše děti a proto jsem do něj vstoupila. A vás srdečně zvu, aby jsme jej společně prošli, protože já osobně se nesmír těším i na ty ostatní příspěvky. A, a i tím, že to je pro mě čerstvé téma, tak, tak všichni ti, co jsou vlastně součástí, tak si jich nesmírně vážím a, a, vnímám, že to bude velký a úplně se chvěju, když si jenom představím, jak krásný to bude.